Dobrý den, jmenuji se Jan Sedláček a pracuji pro společnost GV Praha na pozici asistenta vedoucího útvaru kladecích a podbíjecích technologií. Společnost GV Praha se zabývá stavbou, opravou a modernizací železničních tratí a dále také provozuje železniční dopravu. Dnes v rámci technického čtvrtka stavební fakulty ČVUT jsem si pro vás připravil prezentaci na téma mechanizace na výměnu železničního svršku. Chcete někam jet, ale na nádraží hlásí výluku a musíte hledat náhradní autobusovou dopravu? Situace, kterou zažil téměř každý z nás a která většinu z nás do jisté míry rozhodí. Neříkám, že je to tak vždy, ale je velká pravděpodobnost, že příčinou může být některý ze strojů, který si teď ukážeme. Dnes se budeme bavit o strojích, které většinou využíváme na zjednodušení prací na železničním svršku. Primárně se zaměříme na stroje, které snášejí a kladou kolejový rošt či vyhybky. Tyto stroje obecně nazýváme kolejícími technologiemi a pro jejich práci je potřeba zajistit pár věcí. Zde jsou některé z nich vypsané. Ovšem ne pro všechny stroje je potřebné splnit všechny podmínky. Každý stroj má velmi individuální potřeby a požadavky. Vypíchnul bych podmínky jako, že stroje smí pracovat pouze na vyloučené koleji a za napěťové výluky, Dále, že musí být snížena rychlost po sousední koleji na maximálně 50 km za hodinu a při jízdě vlaku po sousední koleji musí být veškeré práce včas přerušeny a zavěšené předměty spuštěny a zaměstnanci musí odejít z prostoru mezi provozovanou a vyloučenou dopravní kolejí nebo z prostoru mezi strojem a provozovanou kolejí. A velmi důležitá je podle mě i poslední podmínka, nesmí být zvedány zasypané nebo přimrzlé předměty. Je to hlavně z toho důvodu, kdyby kolej byla přesypaná nadměrným množstvím štěrku, nebo ten štěrk byl přimrzlý a my jsme to chtěli zvedat, tak zatěžujeme ty stroje, přetěžujeme je a ohrožujeme i zaměstnance tím, že se uvolní nějaké části buď přimrzlého nebo toho většího množství železničního štěrku. Kladecí technologie si pro dnešek můžeme jednoduše rozdělit na stroje pro práci s vyhybkami a na stroje pro práci s kolejovými poli. V minulosti existovala obrovská spousta strojů, které se postupně vyvinuly do podoby těch dnešních. A zde máme vyjmenované nejznámější zástupce těchto strojů. Jak již bylo řečeno, mezi nejpoužívanější a nejznámější zástupce strojů pro pokládku a snášení vyhybek jsou desek TL50, TLP 550 Typ T28 Valditera a kolejové ježáby, jako například GS150.14 R Gottwald, nebo ježáby výrobce Kirov s modelem 800 T, EDK 1000 a EDK 750. Všechny tyto stroje jsou velkými pomocníky, protože snesou velké zatížení a mohou tak manipulovat s většími částmi vyhybek, s kolejovými poli a se vším, co je potřeba. Záleží samozřejmě vždy na požadavcích dané stavby a povaze práce či prostorových podmínkách. Teď si ukážeme nějaké fotografie, abyste si udělali představu, jak ty stroje vlastně vypadají. Zde můžete vidět stroj desek v pracovní poloze. Na této fotografii je vidět v vypravní poloze. Dále tady máme TLP 550, typ T28 Valditera při práci s kolovými poli. A při práci s vyhybkou. Tady máme kolový ježáb Gottwald v pracovní poloze a v přepravní poloze. Dále tu máme kolový ježáb Kirov 800T při práci s vyhybkou na stavbě na Slovensku a při noční výluce v Praze výměně srdcovkové části. Kolový ježáb EDK 1000 a EDK 750. A jelikož kolové řáby jsou velmi šestrané zařízení, tak se mnohdy využívají i při jiných než stavebních činnostech. Konkrétně to může být při odstraňování mimořádných událostí. Tady vlastně můžete vidět ilustrační fotografii na kolejování železničního vozu. Teď si srovnáme nějaké stroje a pro zjednodušení si nejdřív porovnáme stroje mezi sebou a pak si srovnáme technologie jako celky. Nejdříve se podíváme na technické údaje o stroji desek. Desek je tvořen teleskopickým obdelníkovým rámem, uloženým na otočných pásových podvozcích. Břemeno se na něj zavěšuje mezi stojny portálových jeřábů a proto je břemeno jako takové limitované šířkou 4,7 metrů a délkou 32 metrů. Maximální nosnost stroje je 32 až 36 tun. Je to dle typu. V České republice byly využívány dva typy stroje a každá firma, která ho vlastnila, si ho trošku upravila. A ty dva typy se vlastně od sebe lišily tím, že měly minimálně rozdílnou nosnost, ale byly třeba i rozdílné ovládací prvky. Dále se podíváme na nějaké údaje o. PL550T28 Valditera. Ta je tvořena traverzou délky 36 metrů, kterou opět nese dvojice portálových ježábů. I zde se břemeno zavěšuje na traverzu mezi stojiny portálových jeřábů a tady je tentokrát limitované délkou 45 metrů. Maximální nosnost Valditera je 40 tun. Když si tyto stroje srovnáme, tak může být na první pohled zřetelné, že Valditera může být jako výkonnější, lepší stroj k použití, ale nemusí to mu tak být vždycky. Přestože Valditera má větší nosnost, méně váží, má vyšší rychlost pohybu se zavěšeným řemenem, tak problém může nastat ve chvíli, kdyby jsme ji chtěli použít ve stísněných podmínkách. Jde o to, že je delší a nemá otočné pásy jako desek, tím pádem její pohyb do strany je velmi omezen, může se pohybovat jako šikmo dopředu a šikmo dozadu, ale nemůže kolmo, kolmo do strany proti deseku. Takže desek vlastně získává výhodu v tom, že se může využívat ve stísněných podmínkách, kde jsme limitovaní opěrnými zdmi nebo pod mostem a vlastně opěrnými sloupy mostu a tak dále. Teď bychom si srovnali kolejové řáby EDK, Železniční jeřáby jsou obrovským pomocníkem, ať už na manipulaci s kolejovými poli a vyhybkami, nebo při naklejování železničních vozidel po mimořádné události. Využívají se ale také v přístavištích pro nakládku a vykládku velkoobjemových nákladů. Nejdříve si porovnáme železniční jeřáby EDK, kde jsem pro ilustraci vybral dva zástupce, EDK 750 a EDK 1000. Jeřáby řady EDK vznikly primárně jako nehodové jeřáby, pro odstraňování následky mimořádných událostí. Avšak poté, co se zjistila jejich všestranost, tak začaly být využívány, jak už jsem říkal, i v přístavištích. EDK 750 je prvním ze zástupců a je přezdívaný porodní bába. Je to prvním typem Jožábu u dřívějších československých drah s teleskopickým výložníkem a díky němu je vhodnější pro práci pod trakčním vedením nebo ve výškově stísněných podmínkách, jako například práce pod mostem či v tunelu. Maximální nosnost je jako u všech jeřábů, které mají teleskopický výložník, závislá na délce vyložení. Lidově řečeno, čím dále budeme pracovat od jeřábu, tím méně ten jeřáb unese. U tohoto stroje se při vyložení 6,1 metru, což je v podstatě těsně před jeřábem, bavíme o nějakých 125 tunách, ale ve chvíli, kdy vyložník vysuneme na vyložení 14 metrů, tak nosnost klesne na pouhých 36 tun. Ježáb jako takový váží 120 tun a pro jeho přepravu je kromě lokomotivy potřeba i technologický vůz, nad který ční jeho rameno a, a zároveň se na tom technologickém voze přepravuje, přepravují protizávaží ježábu. Když se podíváme na EDK 1000, tak ten na rozdíl od EDK 750 nemá teleskopický výložník. Jeho rameno tvoří příhradová konstrukce, která je stejně jako u EDK 750 společně s protizávažími připravována na technologickém voze spojeném s jeřábem. Jeho hmotnost je o trošku vyšší, je to 156 tun. Přičemž nosnost je srovnatelná. Avšak EDK 1000 má tu výhodu, že nosnost hlavního zdvihu jeřábů se s větším vyložením nemění. Je to z důvodu toho, že má pevné a stabilní příhradové rameno. Největším mínusem EDK 1000 je však nutnost kompletní demontáže trakčního vedení oproti EDK 750, kde stačí pouze napětová výluka. Oba jeřáby jsou dnes na stabách vidění jen zřídka. Využívají se hlavně pro odstraňování následků mimořádných událostí, ale avšak setkat se s nimi můžeme. U stroje EDK 750 bývá jeho využití ještě hojně využíváno jako závaží pro statické zatěžkávací zkoušky nových mostních konstrukcí. Teď se podíváme na srovnání strojů ježábů KRC 800 firmy Kirov a ježábu GS 150.14TR Gottwald. Kolejový jeřáb Kirov 800T je možná na první pohled menší, ale zastane obrovskou spoustu práce. S jeho nosností 50 tun při vyložení do 13 metrů zvládne kromě jednotlivých částí vyhybek a kolejových polí pokládat i malé mostní konstrukce či propustky. Ježáb je vybaven dvěma výsuvnými protizávažími s celkovou hmotností 27 tun, a díky nim je v mnoha případech eliminovaná nutnost použít boční opěrné patky. Ježáb gs 15014 r Gottwald byl úžasným ježábem s velmi atypickou konstrukcí. Místo klasické konstrukce zde byla zvolena symetrická konstrukce s jedním oboustranně výsuvným výložníkem a kabinami na obou stranách. To umožňovalo ježábu práci v obou směrech a i při maximálním bočním vychýlení se zasunutým výložníkem do strany nezasahoval výložník do průjezdného průřezu přilehlé koleje. Obdivu hodná hmotnost 217 tun však byla mnohdy jeho překážkou. Hlavně z důvodu toho, že nemohl projet přes menší mostní konstrukce či propustky a tak před nasazením tohoto ježáku bylo vždy velmi nutné pečlivě zvážit, zda, zde, zda na daném místě může být vůbec použit. Obrovskou škodou tohoto jeřábu je to, že po nehodě a převrácení již nebyl opraven a tím pádem dnes už nepracuje. Můžeme se podívat teda na srovnání technologií jako takové. Zde můžete vidět fotky dvou zástupců dvou rozdílných technologií. Nahoře kolejové jeřáby a dole plazivé portálové jeřáby. Když bych je měl porovnat, ty dvě technologie, tak co se týče nasazení na stavbě, jsou si velmi zastupitelné a hrozně závisí na místních potřebách a poměrech. Kolové řáby jako takové jsou mnohdy všestranější, ale jejich problém bývá jejich hmotnost. Ta je podstatně vyšší než u těch plazivých portálových ježábů a musí, se tedy přemýšlet nad využitím na lokálních tratích, zda je tam vůbec nasazení akceptovatelné. Další je potřeba při pokládce před sebe tak kolevé jeřáby si musí odebírat buď kolevá pole nebo části vyhybek v podstatě z prostoru vedle sebe, vedlejší kole nebo z nějakého prostoru ze země, kdežto ty plazivé portálové jeřáby mohou brát i za sebou, takže vlastně najedou na ten díl, který potřebují přenést, uchopí si ho na sebe, přejedou na místo pokládky a položí. Když to kolový vlastně se s tím zavěšeným řemenem nemůže otáčet kolem do z důvodu toho, že by se riskovalo převrácení, takže jsme limitovaní při jejich použití i prostorem okolo koleje a zároveň vybavením stanice, jako jsou trakční stožáry, osvětlovací věže či další jiné další vybavení stanice, které může překážet v práci toho ramene kolového ježábu. Dokonce vlastně kolový jeřáb při pokládce kolových polí na jednokolejné trati je v podstatě nemyslitelný, protože mnohdy na těch lokálních jednokolejných tratí není prostor vedle kole, kam bychom mohli uložit ty kolevá pole, aby si je mohl odebírat a klást před sebe. Ale v obecném měřítku se obě technologie hojně využívají, hlavně pro práci s vyhybkami nebo jejich částmi, protože kromě montáže v ose u vyhybek nemáme jinou možnost, jak je vlastně dostat na místo, kde mají ležet nemají pracovat. Pro práci v širé trati, ovšem tyto stroje využíváme málo a na to máme jiné stroje, ke kterým se teď přesuneme. Zde můžete vlastně vidět vypsané stroje pro práci s kolevými poli. Jsou to stroje určené pouze pro zřizování či snášení koleje. Práci s vyhybkami u nich nenalezneme z toho důvodu, že na to nejsou konstruovány. To ovšem ale neznamená, že by byly méně schopné nebo méně využívané oproti strojům pro práci s výhybkami, o kterých jsme se bavili do, do, posud. Máme zde zmíněné dvě technologie, a to konkrétně technologie Donnelly, která se skládá z, PTH, z portálových ježábů PTH 350 a pokladače kolenicových pasů Geismar. A další technologií jsou pokladače kolenicových polí 2520.1H nebo 1I. A opět si na fotografiích ukážeme jednotlivé stroje, abyste viděli, jak vypadají. Zde vlastně můžete vidět portálové jeřáby PTH 350 při pokládce pražců. Zde je ten pokladač kolenicových pasů Geismar. Teď se přesouváme k druhé technologii, což je pokladač kolenicových polí. Zařízením nezbytným pro práci pokladačů jsou i podvozky vzor 53, úvazy kolejových polí a nárazníky kolejových polí. <coughs> zde můžete vidět podvozky vzor 53 složené. Takhle vypadají v práci s naloženými kolejovými poli. A zde jsou ty nárazníky kolejových polí, takzvaná prsa. Přesuneme se ke srovnání těchto technologií. Tentokrát si ale nebudeme srovnávat stroje jako takové, protože každý pracuje úplně jinak a porovnáme si rovnou ty technologie jak vlastně pracují. Vysvětlíme si, jak pracuje, ukážeme si video a pak je porovnáme. Technologie Donnelly je tvořena dvěma portálovými jeřáby PTH 350 a traverzou, která je dlouhá 17,1 metru a vejde se na ní 56 pražců. A dále k tomu patří ten pokladač kolejnicových pasů Geismar. Tato technologie pracuje tak, že vlastně sestavuje kolej v ose, to znamená, že portálové jeřáby pohybující se na pomocné drážce najedou na železniční vůz, připnou nebo přiháknou 56 pražců na traverzu, dojedou na místo pokládky, nebo kde se zřizuje ta kolej, položí pražce na zem, na železniční štěrk, odepne se každý první pražec, zvednou se ty zbylé, popojede se dál, položí se a opět se odepnou všechny a tím získáme i rovnou pravidelné rozdělení pražců to znamená, že vlastně docílíme toho, že ty pražce jsou uh, tak daleko od sebe, jak uh, požadujeme. Uh, po vytvoření dostatečně dlouhého úseku položených pražců uh, přichází na scénu pokladeč kolenicových pasů Geismar, díky kterému ty kolenice z pomocné drážky vložíme na ty prašce a po utažení uh, dalšími nástroji uh, dojde vlastně k vytvoření kole jako takové. se můžeme podívat na video, jak vlastně ta technologie Donel jako taková pracuje. Můžete vidět, jak vlastně pojíždí po té pomocné drážce. Tady dochází k vyzískávání pražců. A tady vidíte v akci ten pokladač kolenicových pasů Geismar. Tento stroj je velmi šikovný a rychlý. No, jak tam bylo na začátku videa ukázáno, rychlost pokládky 120 metrů za hodinu, což je velmi, velmi obdivuhodné. Přesuneme se k technologii PKP, pokladačů kole, polí, kolejových polí. Ta je tvořena dvoucestným automobilem a příhradovou konstrukcí, která má na konci portál s železničním podvozkem. Pokladač kolejnicových, kolejových polí zřizuje kolej tak, že na podvozcích vzor 53 jsou ke stroji dováženy pomocí lokomotivy svazky nebo balíky předmontovaných kolových polí a stroje pomocí jeřábových koček klade do prostoru mezi dvoucestným automobilem a tím, portálovým, tím portálem, který je na již zřízené koleji. V podstatě se můžeme podívat na video, jak ten stroj funguje, tam si to ukážeme úplně nejlépe. Na videu teda není vidět zřizování, ale naopak snášení kolejových polí, což je vlastně úplně obdobný princip. Pokladač vezme kolejové pole, vytrhne ho ze země a pomocí žábových koček ho přesune nad ty podvozky vzor 53. Ukládá to do balíků a ve chvíli, kdy jsou balíky hotové, tak to lokomotiva odváží někam na depony do stanice. Obě technologie umí samozřejmě kolej i vyzískávat. Technologie Donnelly to dělá tak, že buď místo traverzy uchycují žáby PTH 350 celá kolejová pole, nebo se dají kolejnice stranou pomocí pokladače kolejnicových pasů Geismar a jožáby PTA 350 pak vyzískávají jednotlivé pražce. Když to, jak už jsem říkal, pokladač kolejových polí při snášení postupuje obdobně, takže vlastně ty kolevá pole zvedne, přesune na ty podvozky. Teď si řekneme hlavní výhody, nevýhody jednotlivých technologií. Donely jako takový, jeho výhoda je, že nemusí, není tam nutnost předmontovávat kolevá pole, ovšem je nutné správné naložení pražstů na železničních vozech, to znamená 56 v každé vrstvě, kdyby to bylo jinak, tak to pak dělá problémy v té práci, zdržuje to a snižuje se výkon. Dále je nutnost pro práci donely zřídit pomocnou drážku a je nutnost zřídit předávací úsek, což je místo, kde vlastně je jak stávající kolej, tak ta pomocná drážka a je to místo, kde dochází k předání těch prájstů z železničních vozů na uh, tu traverzu, která je mezi těmi portalovými vřáby. Uh, to jsou jeho výhody, a vlastně nevýhody mě teď v podstatě nenapadají. Ten stroj je velmi všestraný, to oproti pokladači, tam jeho nevýhodou je nutnost předmontování kolových polí a pravidelné zásobování stroje ta předmontáž je náročná v tom, že potřebujeme nejenom spoustu lidí a pomocné stroje, jako například malé žáby nebo dvoucestné bagry pro to sestavování, ale i obrovské prostory, kde budeme ty kolové pole předmontovávat, případně když je vyzískáváme, tak zase demontovávat. Takže obě technologie mají svoje výhody, nevýhody. Mnohdy se to využívá tak, že pro rychlé snesení kolových polí se využije pokladáč, Kolová pole se odvezou na podvozcích vzor 53 buď na jinou stavbu, nebo někam, kde se pak později mohou demontovat a ke zřizování pak přijde do Nelly, které je zase rychlejší v tom, že z nových, z nových materiálů dokáže velmi rychle sestavit kolej. Na závěr bych shrnul tyhle tři body. Jde o to, že vlastně na těchto třech bodech závisí nasazení všech strojů, o kterých jsme se teď bavili. Důležité je posoudit druh práce, místní podmínky a požadavky stavby a dle toho rozhodnout, jaký stroj vlastně využijeme. Pokud budeme manipulovat s vyhybkami, dostáváme se k těm strojům pro práci s vyhybkami. Pokud budeme dělat jenom běžnou staniční kolej nebo traťový úsek z kolejí, kde nejsou vyhybky, pak můžeme brát z větší škály strojů. Ovšem musíme se podívat na ty místní podmínky, a to jsou nosnosti propustků, mostů, překážky v práci, jako to můžou být ty stožáry, nebo naopak to můžou být i zemní valy. A požadavky stavby, bavíme se o rychlosti, o ceně, samozřejmě každý stroj stojí nějaké peníze a i jeho prostory stojí nějaké peníze, takže je důležité posoudit, jak rychle jsme schopni ten stroj nechat pracovat a zároveň jak na úkor toho, jak dlouho bude stát, případně kolik nás stojí jako celek.